To je v piči, to je v piči. Moje peníze na T-Sportu jsou v piči. Já jsem měl 500, ale on? Mates, ten, hoď. Mates? Negativní rating, jo? Co to afterka? Afterka jdeme, afterku domů. Jo? Do piči. Přísám bohu, kdybych to vyhrál, tak mám tak dobrou náladu do piči. A teď mám tak spíče, než padnou na ruku. Mám na sebe mikinu. Co máš pod mikinou? Pod mikinou? Hej. Stabilizační přístroj, bo mi se lalo srdce, víš dneska, bracho. Jsi se lalo srdce dneska? Jo. A jdeš klasat? Jo. Víš to zodpovědnost? Já jsem zodpovědný za to, že zítra jdu do školy, kámo. To on mě najebal, on mi kupoval pivo, kámo. Hej, já jsem šel do hospody a že ne, zatím se nám nic. A Mates mi objednal prostě pivo, kámo, když jsem tam nebyl, kámo. Do fandí Ostravské! Do fandí Ostravské! Ale jsi vy? Do fandí Ostravské! A jsme nejdu. Píjame na kanáka. Tohle nebylo francouzské, kámo. Pičo, máte znerizujně, kámo. Zkontroluj si trenky. Z levé strany si zkontroluj. To by tam spadla žvíkáčka, kámo. Mimořádně jsem přehnal. To se nestává často. Zajímavým budem. 15 minut. Pičo. 20. Nevěřím. Ne, máte zde můj. Já chci vystupovat. Na... Ej. Další ne, kámo. Fuj do piče. Co to je za krem, kámo? Ne, máte zde se rysi, zde se rysi. Vy kurvy. Odbouchne, bracho. Ten zase tam odbouchne do stromu, kámo, Ludovi Šťur. Hej, Ludovi Šťur, prý vymyslel tvrdé i, kámo, jsem slyšel. Co? Bohužel, ať už nějaká nakata někdy? Co to znamená? Co to znamená? Že děláte piču? Dáme, nevíme, my jsme mladí. Kurva nakata, vole, no tak pičo. To je tak, že kunda si veme toho žaluda do držky, předkošku si přetane přes hlavu a nožkama si vytřine dvě dírky na oči, pičo. Já už nemůžu, já už mám jak cení. Ale vy byste mohli, na kapsu, vole. Bohu říkám mrdačka, vole. Myslím ty to, vole, tam Beďový, vole. Nechápám, že? Beďo. Že ti vezme žalud do huby? Kuda ti veme žaluda do huby, vole. A tu předkošku si přetáhne přes hlavu a nůžkama si vystříhne dvě dírky na oči. Kat, ne, vole. Kurva. A jak byl to druhé, ještě byl kat a ještě? Na kapucina, vole. A kapucino bylo co? To je furt to samé, to samé a akurát nestříhá. Jenom si tu předkošku přetáhne přes hlavu. To záleží, jestli má nabroušené nožky nebo ne, ale jestli je vůbec má. Ale jak velká předkoška do pěti? Říkám, já už ho mám jak cení, tu předkošku, jak nic. A full servis? Mírně doprava. Já nevím, kolem trojky, já je nepíchám, vole, tak nevím. Někdo už bylo? Píchanice? Tam? Říkám, že já šlapky nepíchám nikdy. Jako možná jsem mrdal šlapky, ale nikdy prachy nechtěl. Hej, negrcej, vole, bo. Ne? Já negrcám, protože já to už skrýdu, vole. Kurva. A umy si ksejbák nějaká, bude ti vylízat piču, vole, tak to ucítí ten smrad piča až nahoru, vole. Když ta piča jí bude víc smrdět, než ta tvoje držka z toho zvracení. A daj si 5 korun za toho nakata, co tě naučil. Kurva. A nikomu to nemluv, ty vole, jo? To je moje jenom. Dobrý. Já si nechám prosím. Děkujem. Čus. To je crazy. Já jsem se zarval a jsme lískaro najednou. Dobrý den. Dobrý den. What's up? Co se děje dneska, Tomáši, co se děje? Dneska trochu dance. Trochu dance, to znamená? Tancovačky z Havířově. Ok. Ty mě zavolat, nemáš si pičo. Tak trubím jak slon. Víš o sobě vůbec, teďka jsme si chtěli poprát třeba. Jako. Dělej, máš minutu, jinak jedem. Můžu si na to sadnout? Ne, vole, ty blázne. To je drahý tisk. Lord. Pozdravme ty kundo. Ahoj. Jedem. Jedem podpořit pana DJ Pluse do Havířova. To jsem já.
Kdyby někdo nevěděl. Kdybyste nevěděli, tak nová tvář v tom klubu. Tak to píšou všude. Babí letom. Takzvaně, že babi mají letom. Tak to byl nejhorší, že kdo jsem kdy slyšel to. To byla sračka. To nikdy neříkej, jo? Tak to vystříní. To by to zkušel černá kočka blázní vapíčo, tak se posedu, vole. Já vím, jak se bude jmenovat. Víš jak? Kočka lekačka, pičo. Tak osmkrát mě vylekala, pičo. To byl hrozný vtip. Hej, chlapi, mám to dneska fakt pálí, jako se všiml, kámo. Lidi neví, kdo už to máš hrát, pičo. Kámo, že na tom druhém není žádný track. A ty jestli mi jdeš. Vlog, jaký ty máš plán dneska? Dívka. Tak to máme podobný plán. Dneska dáš ty nebo jako? No já dneska zahraju pár songů a pak... Co máš tu za písničky? Mám tam Skibidi Toilet. To jsem přehnal. Jenom pět piv dneska máte? Jenom pět piv. Přisáháš, jo? No, přisáhat nebudu. To máš jakáš pocity dneska? Dobré. Jsi ready? Jsem ready. Dneska s chlapom byl neskutečný, ale na poradě. Dneska hell byl. Strašný hell. No ale řekl mi čas, ty jsem mohl tady mít. Ale já jsem to říkal, že kolik lidí domů. A já tady, já jsem prostě remix, já tady nemám obraz za večer prostě. Je to kapu, a tenhle trošku pak se mnoho lepším to nemám, no takhle. Co, pičo, fakt náslov. Lidi, co absolutně neví ekonomice, mi mluví něco o faktuře, kurva. A ti dva do piče, jsem se dělal, My mluví lidi o faktuře. Lidi, co mají dohromady 100%, mi mluví něco o faktuře, kamo. Jakoby my jsme o tom nevěděli, kamo. My děláme smlouvy pro největší interprety v Česku do piče a oni nám říkají do piče, že nevíme, co je faktura, kamo. To nemá smysl tady zmrdí, fakt to nemá smysl, kamo. Pičo, to nevysvědíš, kurva. A ty dva čuráci jsme seděli, brácho, co mluvili furt, brácho. Že vy kluci, vy nevíte, co je faktura? Čím, protože jsme mladí, kurva. Že 20 let je dneska, a to, že Borka je o 4 roky starší a má o 60 rifia méně, tak... On je tak o 20 let starší, kamo. No ale IQ se nemění furt. Furt má horoz menší, pičo. My jsme až moc hodní, kamo. Možná až moc, kamo. Ale jako... Ale asi nebyl kamo tam řeval po 40 letom chlapovi. Jako nebyl, jako to je druhá věc. Ne, jako nejsem Frácek, piče, abych se k němu... Dál bys mu Herman? Já bych mu hodně vydal, jako. Denis Filipek, rozhovor, souhlasíš? Nejsem si vědom rozhovoru, more. Denisi, prosím tě, řekni nám jednu věc. Jak bys zhodnotil holky v Karvině? Jsou to poměrně lehké dámy, které se nechají lehce svést. Každopádně, některé stojí za hřích, ano, to neříkám, že ne. Na Karviné 4 třeba jsem tam tě potkal. Karviná 4, nevyjadřuji se. Proč tam býváš Polak, ty řeci? Daniel, ráno. Hej, stop, klapka, pauza. Chceš vysadit? Denis. Vysaďte mě. Denis, za tvůj trapas největší? Trapas. Přiznej se, teďka na rovinu. To tvoje, jo, bude to zveřejněné za 3 týdny. To vám nevěřím, ty vole manipulativní podnikatelské vole tady. Shut up, Maria, přiznej se teďka. Kasina? Tenhle. To je to, co přiznám. Denis, tady už. Jak fungujou solární panely? Víš, jak fungujou? No, jak fungujou? Jako solární panely, brachu. A to znamená co? To, že funguje jako solární panel. Děkujem, Tome, rozlučíme se dneska. Tak jo, čego a zítra se vidíme na Den bojovníků v Ostravě. Baranská to tuším, ne? Tak. A zítra střízivě zítra. Po dlouhé době. Já jsem střízivý furt, no vlastně. Kluci, hodně promo, já se k tomu přidám, ty vole. Prostě zítra. Jako vidíme se zítra. A jde, Denis? Co je zítra? Den bojovníků.
MMA. Den bojovníků. Tak to je, ano, ano, vidíme si zítra, protože to je přímo Matěj a Tomáš. Den bojovníků. To jsou prostě oni. To je definice těchto dvou lidí. Takovou my nemáme zápas, no ale... Jste, máte bojovníka v srdci. Vy jste bojovníci vevnitř. To jste vy prostě. Prostě Tomáš a Matěj. Bojovníci, zítra. Ještě nějakou rozlučku, poradnou. To bych se zkázal modro na závěr. Modro. Denis, řekněme modro na závěr, děvče. Modro na závěr. To se ostříhne, ne, ta pauza. To je Datel a Matěj. Životní moto řekni. Jak životní, ty ho řekni, mre. Ne, jak je tvoje moto? A jak je tvoje? Vysadit tě dneska doma. Super, to beru. Nevím. Řekni modro, ne? Já nevím modro, vy víte? Dobrá, vidíme se zítra. Čego? Takže jako spěcháme strašně moc. Dobré, jedem. Dobra, dělej. A na co to je vůbec, to se tady nečet? Na to. Látky obsažené v kapslích jsou již po... Nevím co. Jsi vzal kamo nějaké ještě dvě, ne? Na sex. Nějaké to, jedna. Jednu. Na sexuální zdraví člověka. A ta maka to je... A kde máš sex? To je bez proti stresu, ta maka. Jsem si ptal ty. Máte, kde máš sex? Sex? Ještě? Ne. Nevím. Ty píšu si s tvojí mamou, že teďka. Se mám to vymrdat. Krásno. Ale doufám, že tam jsou záchody, protože jak se na chvíli povčuju a i poseru. Kratom od společnosti Kratom World. Kupujte s slevým kodem ALPI20. Všechno velkým, děkujem. Dneska jdeme podpořit naše security kluky a brachu Tomáše na MMA event. Uvidíme, doufáme, že vyhrávou a že nezrobí ostudu. Když vyhrávou, tak dostanou dárek od nás. A když ne, tak i zbijem. Když ne, tak mám vrací vstup. Už jsem mu psal, že jestli prohraje, tak vrací vstup, nevole. Matas, jak se bavíš? Bavím se dobře, Tomáš je dobrý. Dám mu to, klukovi. Je to skvělé, na zdraví. Se stává 2-1 na body, borec z rohu, červený Tomáš! Díky kamu, díky moc. Zasloužím? Jo. Díky, super to bylo. Rekarmická sila. Tak, to jsme my. Alpin. Dneska vidím to tak, že se navrdám, přijdu tam a navrdám se ještě víc, takže budu. Jak si budeš na půl koloně? Co? Jak na půl koloně? A já jsem byl soldány na půl koloně, ale si to neuvědomoval vůbec. Ale si nepamatuju rozhovor náš třeba. Byl? No. Jo, byl, ale já už nevím o čem ani. Ale na piču, že bez tak. Já byl strašná pičuka. Co tam říkal? Co tam říkal? Já nevím, kámo. Jde do piče. Však počkej, jak tě zbiju, more. MMA, jdem do toho rýdu. No co máš chuť, máte dneska? No co mám chuť, klepe. Přemýšlím, rozumím to. Hej, přísám ti. Jo, by to mohlo bych brešel, nesmál se pičo. Ty hajzly na Futuru jsou nejhorší hajzly, co jsem v životě viděl. Jeden tam neměl ani to víko, ani to, na čem sedíš. Druhý byl ze strany jak pes, na třetí někdo sral a čtvrtý byl normální. Kamoši, ty nevytočíš ani korunu reálně. A to máš zadarmo. Máš něco? Ve škole jsem ho šikanoval, tak začal dělat bojové umění, bo jsem mě už fakt jako bál a... Povedlo se mu to synkovi, no. Furt bych mu dal jako, ale... Už méně určitě, už méně. Tady to kolo má, no, ale ty předtím asi ne.
jako házel ho to. Ale jako, ale jako... Na to, že to byl mistr všem. Ale bojoval ho dobře, jakože bojoval dobře. Jako na brou hladku, bojoval dobře. Škoda. Ale jako uvidíme třeba na překvapí. Rozhačí. Už se posral, kdyby jo, kámo. Kámo, ne, to nepřekvapí. Není možno. Ale jako byl hustý, nebyl hlad. Byl fakt nějaký narupanec na úplně, kámo. Byl najetý jak debil, kámo. Na to, že to bylo to, tak dobrý byl. Jako ombra. Jo, ale šikovný byl. Dostane kratom. Mhm. Dostane, Darek. Počkej, já jdu na fight. Budeš popolňáč se běhat. Ha? Popolňáč se budeš běhat. No to už jsem měl, jo to. To už jsem měl. To už měl. Aspoň je na výhra, no. To v boxu, no. Tomáš je přepínak. A Ondra měl špatného soupeře. A Martin měl anginu, takže... Takže vlastně tři výhry, dobré. Ale víc nebaví to MMA teda, na všem box, to je nuda celkem. Ty chcípneš, protože jak vystupím z auta a otočíš tu kameru drahou, tak ti zbiju na zemi jak psa. Dostanu MMA, mám malý anal. Hej, kdybych měl jako borku ze Španělska, úplně mamacita, velká dupa, já nepotřebuji nic v životě už. Ukaž svoji fotku, ukaž to prosím. Počkej. Až se dáleš tu náhodu. A to je úplně nahoru se stalo tady, jo. Jdeme na oslavu naší kamošky, co má 18 let. Nejlepší dárek. Brinzové tyčinky a sírové tyčinky od firmy Bertičky. Nejlepší tyčinky ve hře. Jsme si jistí, že naše kamoška si užije tento dárek. A ještě speciální vodu jim teda. A ještě speciální vodu, kde je voda? Tady, pode mnou. To je jedno, nevadí. A speciální vodu... Hetřida. Hetřida a tyčinky. Doufej, že ti hetřida, kámo. Hetřida a tyčinky Bertičky. Nejlepší dárek. No jakože tak týden, ne? No. Tak tímto ukončujeme náš týdenní vlog. Doufám, že se vám líbil. A vidíme se znovu už v pátek v Hard Café. Bylo to velice náročné. Ale fajn. Ano, děkujem. Něco za refekt. Tyčinky, nejlepší tyčinky ve hře. Jo, nějaké modro nakonec, modro nakonec. Modro nakonec? Mám nejlepší modro nakonec. Sranda musí být, i kdyby na chleba nebylo.